právě jsem dorazil do přístavu v Lausanne. Můžu se podívat, že to vypadá fakt jako u moře. Prostě nádhera, ještě ukážu takhle, teď bude svítit do ksichtu. Ale je to tady prostě nádherný místo na chillování. Musím říct, že snídaně v Lausannském přístavu a potom si tady tak jenom natáhnout, tak je prostě super. Ten pocit, když si myslíte, že vám život už nedá další ránu a pak vám nedají na fruko brčko. Tak, brčková krize vyřešena, naštěstí u sebe nosím nůž. Pro mě je to 4 dny, co právě jsem oslavil 100 odběratelů a už to vypadá, že tam bude 200 odběratelů, takže chtěl bych poděkovat každému, kdo dal odběr a byl bych rád, kdyby pod tohle video, ten, kdo to vidí, napsal a dal odběr, tak napsal jakoby kvůli kterým videím ho dal, jestli to bylo MRE, kytara nebo vlogy, jo? Zase se věnuju svému koníčku, krmění dravé zvěře. Jen jsem chtěl říct, že lidi sportujte. Co jsem tady v Lausanne, tak jsem potkal, začal se zbavit asi s 10 lidma a z toho 9 jsem jich poznal kvůli sportu. Jednomu kvůli focení. Takže sport spojuje lidi a určitě sportujte ideálně venku. I když chtěl jsem slyšet, jak můžete potkat pár fajn lidí. Teď tady jede vlak. Ale fakt, prostě pokud nemáte fobii z lidí a chcete poznávat, tak prostě sportujte. Díky za zhlédnutí, dneska to bylo takový kratší. Snad se vám to líbilo a budu se s váma, rád se s váma uvidím zase příště, takže čau.